Tak samozřejmě všechno se to odvíjelo od první třetiny, do které jsme špatně stoupili a v desáté minutě 0-3 v náš neprospěch a ještě další příležitosti domácích ani v té druhé třetině, kdy jsme se vytvořili celkem pohybem nějaké příležitosti spíše v přesilové hře, které jsme tři dostali, ale ani jednu jsme neproměnili, nepomohli jsme si tím a bohužel i toto je důsledek, že je výsledek takový, jaký je a zklamání. Jak říkal kolega, všechno rozhodl ten sobě toho utkání. My jsme, nevím, koliká ta byla, no to je 60. a 9. to už je úplně jedno, vedli jsme 3-0. My jsme tady těch utkání s takovýmhle podobným průběhu hráli ne spoustu, ale několik. Akorát, že dneska byl obrovský rozdíl v tom, že my jsme prostě ty šance, které jsme dostali, jsme proměnili na 10. že jsme vedli 3-0. Takže to obrovsky ovlivnilo to utkání. Pak jsme si ještě nějaký šance vytvořili, tu jsme neproměnili. Obránili jsme velice dobrou přesilovku Třince, měli tři. Já myslím, že poslední zápas dali snad 4 góly z přesilovky, to se nám podařilo ubránit, to byla taky velká pomoc. A pokud jsme hráli moc odpovědně, pak se nám ještě podařilo přidat ještě 2 góly. Hráli jsme poměrně velice dobrý utkání. Ale říkám, těch utkání jsme tady takovéhle odehráli víc, ale obrovský rozdíl byl v tom, že my jsme dneska prostě proměnili šance, které jsme dostali. A hráli jsme obětavě a zodpovědně v obraně.